Dámy a pánové, naším dalším hostem je Obonete S. Ubam. Pan Obonete S. Ubam, říkám to správně? Říkáte to naprosto správně. To jsou tam s tou tečkou taky? Ano, ano. Jo. Pan to je moje Obonete... krycí jméno. Krycí jméno? Mm-hmm. Krycí jméno? Ano. To krycí... nikdo nezná. To S, jo. Mm-hmm. Jo, takhle, tam je zatím jméno a to se neuvádí, dělá se tam jenom ta tečka. Přesně. No, ale musíme říct, že pan Obonete S. Ubam má pozoruhodnou životní cestu, která je tak neobvyklá, že to... fascinující, protože je vlastně, a teďko mě můžete opravit, protože já to možná zmrzkám, syn nigerijského studenta, ano, s českou studentkou, poznali se v Kyjevě nebo kde, mm-hmm, a vy jste se narodil v Bruntále. Ano, osud tomu tak chtěl. A Bruntál, to je pro mě symbol špatného počasí. Já jsem shodou okolností viděl ten díl vašeho pořadu. Myslím ten Bruntálský? Ano, ano, ano. Oni mě psali pak z radnice z Bruntálu. No, a to buďte rád, že jenom psali. Já vím, ale jako já to myslel upřímně. Oni vždycky ano. Počasí, všude slunce to. A teď se zeptáme našeho zpravodaje z Bruntálu. A tam stále jenom v liáku, bouště, říká, ano. V Bruntále jsou povodně a teď se to přerušilo. A zase jsme se vrátili zpátky někam do Sluníčka. To měli část rodiny z Bruntálu. No. Měli jste. Tam no, nejhezčí ty... stavba, co tam byla, byla díra na plynovo. To si jako dítě pamatuju. No tak, no, jo, ale Jakube, vy jste dneska nějaký rozjetej. Já mluvil o počasí a vy jste dneska zhaněl půl Slovenska, teď jste se dal do Bruntálu. Vám to tady bude malý za chvíli. Ale já jsem tam jako dítě vážně jezdil. No ale počkejte, tímto překvapení nekončí. U pana Oboneteho. Přesně, ano. U pana Oboneteho. Pan Obonete teda se narodil v Bruntálu a nějakou dobu tam žil. Mm-hmm. Vlastně maminka s tatínkem měli problém, protože jim nedovolili vlastně, aby tatínek tady zůstal, nebo jak to bylo, nebo aby ona jela za ním. Máte on pravdu, za ním, on vycestoval těsně předtím, než jsem se narodil. No a pak se do v podstatě... Nigérie. Ano, do Nigérie a v podstatě se potom vrátil až... Až jednou po 30 letech. Po 30 letech, kdy jste spolu takže, měli oběd. Ano, ano, takže to bylo takový jako relativně komplikovaný. Komplikovaný? Pro něj. No, ale na druhou stranu zase, to už jste asi věděl, nebo jste to zjistil, no, že jste syn nigerijského krále, což je tam v místních poměrech takový významná veličina, něco jako soudce, náčelník, nebo dá tak, se že to říct, ano. Jako celý kmene. Mm-hmm. No, a pak když tatínek zemřel, tak jste tam odjel. Ano. To je kuriózní. A tam jste vlastně byl prvorozený syn. Ano. Takže nejdůležitější syn. To Jakube u vás nebude, no? Ne, ne, ne. A se může. Bruntál ale má prvorozenýho. No, no a tam jste nějakou dobu byl s tím, že převezmete to nějak po panu otci, nebo jak to bylo? Víte, já jsem tam samozřejmě jako v uvozovkách vyslyšel to volání rodu. Ano. Vydal jsem se do Nigérie pln optimismu s tím, jak to za půl roku mám vyřízený a jak všechno bude šlapat jako hodinky, no a než mi vystydne pobytka. Že to tam dáte dokupy a tak pak... Tak jsem zpátky a trvalo to 7 let. A dostal 7 let jsem jste tam byl? Hmm. 7 let jsem tam byl, dostal jsem teda od nich, řekl bych, lidově bruntálský pěkný kouř. Vyzkoušel jsem si malárii, tyfus a jiné podobné lahůdky, které život v západní Africe nabízí. Nicméně měl jsem to štěstí, že když už teda v podstatě jako nevěděli, co se mnou, zhruba tak v polovině toho pobytu, tak si řekli, no tak... Když ho jako neporazíme, tak se s ním asi spojíme. Jo. No a povedlo se teda to, že mi bylo umožněno usednout na ten tátův osiřelý trůn.
Takže jsem se stal dalším takovým nejdřív malým králíkem a postupně jsem vyrostl ve středně velkého krále. Prosím vás, a ještě tam je důležitá věc, protože v rámci zvyklostí pan otec měl dvě ženy nebo čtyři ženy? Dvě ženy, ne? No, ano, je to taková násobka. My to tady teďko začínáme taky už. Jsme byli pozadu a my tomu říkáme polyamorie, ale je to... Je to v podstatě bývalej harém, no. No. A vracíte se ke kořenům. Vracíme se ke kořenům. Já tomu rozumím. Ale tak proto se na to taky ptám, protože vy v tom máte daleko lepší zkušenosti. Ale tatínek měl dvě nebo čtyři? Dvě i čtyři. Dvě i čtyři. Začínal tak... teda s jednou, s mojí maminkou. Ano, to byla maminka. Ano, pak se rozvedli a on se oženil jednou. Potom po druhé... Ale to se vždycky musel ženit, jo? No víte co, ono samozřejmě mu to přišlo, že to je takhle lepší. Aha. A já mám pocit, a zlí jazykové tvrdí, že on si vzal druhou manželku proto, aby naštval tu první. Jakoj trucovitej. Jako. Takovej trošku trucovitej. Něco mi říká, že potom zase zpětně mu to karma vrátila zpátky. Aha. Protože on nedodržel zásadní... pravidlo, který mi vždycky kladl na srdce, že když více manželek, tak nikdy ne dvě. Protože dvě se na vás domluví. Lichý číslo. Tři usne. Dva rada, tři zrada. A tady se ta zrada hodí. No takže... a tak, no a vy jste to tam měl nějaký těžký s tou macechou, když jste tam přijel. Tak, ona byla mladá, ne? Ona byla mladá. No. A měla teda pocit, že tím, že je mladá, tak nějak jako ty tradiční kmenové pravidla pro ní úplně neplatí. Mm-hmm. Takže došlo tam k nějakým třenicím, strkanicím a... Jako v rámci majetku a tak. V rámci majetku, v rámci postavení. Bylo to relativně divoký, ale... No to je ohromně dobrodružný ten váš příběh. A takhle odjet z Bruntálu, nebo z Česka na 7 let do Nigérie, pak jste se zase vrátil? No, mně už se úplně nepodařilo vrátit. Protože samozřejmě... Pardon, teď žijete ve Španělsku, nebo? Ano, ano. Jo, ta blízkost k tomu rovníku vás nějak jako překalibruje. Aha. Vy najednou si zvyknete na to, že každý den svítí sluníčko, je relativně teplo, nestřídají se roční období. Ano. Důležitá věc je to, že když jste blíž tomu rovníku, tak se jako trochu pracuje, aby se hodně žilo. Ano. A ne naopak. Já jsem rovníkovej typ. No a tak mi asi budete rozumět, takže... No já tomu rozumím výborně. Přišlo mi jednodušší jako začít... Mě odtáhli sem, ale já jsem rovníkovej typ. To někdy přijeďte k nám. Ne, já. Španělsko je uchvatný. My jsme nedávno byli v Barceloně, byli jsme z toho úplně nadšení. Je to úžasné místo. A výborné jídlo. A já vám řeknu, co já měl z Nigérie. Já když jsem začal podnikat v 90. roce, tak po půl roce jsem začal dostávat dopisy z Nigérie. A vždycky na velmi dobrým papíře a tam bylo. Tak, jako jsme si tě vytipovali, je to tvoje životní výhra. Stačí, když pošleš já nevím kolik tisíc dolarů a budeš mít spolupodíl na těžbě nafty, můžeš se podívat, kolik my máme nafty. To jsem se podíval a to byla pravda, jsem se hned rozechvěl, za co mě pán Bůh tak odměnil. Ale pak jsem si řekl, že radši počkám. A pak jsem zjistil, že jsme to dostali skoro všichni, asi dva lidi ne, ale... Tady byl ohromný atak těch takzvaně nigerijských dopisů v té době a velká část lidí tomu samozřejmě naletěla. Ale mě vždycky zaujalo, jestli ta aktivita byla skutečně z Nigerie, protože to působilo tak. A říkal jsem si, oni jsou na druhou stranu ohromně podnikaví teda, že píšou ty dopisy, vytipujou si, že v téhle zemi jsou ideální blbci, protože mají kapitalismus druhý týden, tak jim napíšeme. Víte co, samozřejmě pojem nigerijský princ, ten si myslím, jako že je univerzálně známý. No. Dokonce tu a tam se mi stane nějaká taková jako podobná situace, když se zmíním o tom životním příběhu. Takže ano, nigerijský princ, jistě, jestli je mezi námi diváky někdo z těch, kdo dostali ode mě nějaký e-mail, já se vám omlouvám, já už to nedělám. Už to nemusí dělat. Je to opravdu dlouhá doba. Nicméně takovým jako základním poznávacím znamením mezi skutečným nigerijským princem a tím falešným
Je něco, co já bych vám chtěl dát jako dárek, protože jsem si všiml, že dneska ještě dárky nebyly, takže prosím, dovolíte-li vnímavé švestičky z naší zahrádky. Já ho nechal doma, no. Já taky. Jasně. Jsem vám uháčková šál. Nebojte se, není to snubní prsten, není to snubní prsten, ale... Je to zlatá mince, ježiš, to je takzvaný krásný. Anangský dukát, což je teda pamětní sběratelská mince. Já jsem měl tu čest stát se jejím jakoby vizuální předlohou, včetně svého otce, a tahle ta má zvláštnost v tom, že... Krásný, no jo, tam skutečně. Ano, pan mincmistr primák vždycky předtím, než ty mince vyrobí, tak udělá několik takových dárkových. Není to tím, jako že by šli šejdrem, jo? Ano, ano. Ale jsou to ty první povedené mince, které nejsou z ryzího zlata, jsou ze stříbra, jsou zlacený, ale... Já umím přijmout ty bolest. Ne, já vás teď velmi potěším. Tuto reakci jsme čekali. Doba je zlá, proto jsme tu minci vyšperkovali jednou zvláštností. Těch mincí je jenom 99, každý z nich má jedno výrobní číslo. A tato mince je stá a je na ní vylejzrováno JK, váš monogram. To znamená, že je jediná na celém široširém světě. Prosím vás, domů potřebuju ochranku. Je jediná. Získává moc krát, děkuji, je to úžasný. Tady koukám, že to je anangský dukat 15. výročí korunovace. Ano, 15. výročí korunovace mojí maličkosti. Vaší maličkosti. No to je obdivuhodný. No to se těším, až přijde návštěva. To tam bude ležet a až se chytnu a řeknu, co je to? A řeknu, tohle. To mám od nigerijského krále. Pro mě. A hned mu pustím tenhle kousek. No to je úžasný, no to vám moc krát děkuju. Když ji otočíte, tak no, z druhé strany ještě ano, tam máme rodový erb. Tam je rodový erb. No se s tím zítra zastavím někde, no a... Jenom bych s tím nejezdil do Bruntálu, to je jediné. A Bruntálu tohle vůbec jako měnu neberou. No ne, oni tam byli na mě pobouřený, ale já to nemyslel zle, já jsem je litoval, že mají blbý počasí a oni mě pak psali, ať tam přijedu, že tam je počasí dobrý a já se tam chystám, já tam přijedu. Už tak tam přijedu případně jako majitel téhle mince. Myslím si, že to bude dobrý nápad a pánové, pokud dovolíte, já se k vaší kritice nepřidám, protože rád bych na Vánoce navštívil rodiče. Ne, to jako to chápu úplně. A co maminka tomu říkala? Maminka, já si myslím, že ona jako relativně dost velkou část mého života si myslí, že jsem tak jako buď pološílený, nebo jako velmi svérázný samorost. Jo, jo. Ostatně můžete se jí zeptat, sedí tady v první řadě. Aha, dobrý večer. Těší nás. A myslím si, že za ty roky už si zvykla, protože přece jenom... Vše otrla. No, těch no, maminka nic jiného nezbyde většinou, než to všechno přijmou. Tak moc rádi jsme vás tady viděli, je to impozantní příběh. Obonete S.U.B.A. Děkuju za pozvání. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na kanálu buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně, ale Andrea Kalousová vám ještě zaspívá. Andrea Kalousová. Tenhle svět, ten je crazy jak z filmu. No já nechci koukat na tuhle show, tak to skipnu, neváže o to přijdu. Hlavní je si najít svou. Zas další den, zas další ráno, hledám svět, ve kterým chci bejt. Přitom by stačilo tak málo, vypnout to a nechat to bejt. Stejně to hodám.
Se ne